U mikrofonu nejlepší hráčka FBŠ Bohemians Adéla Bočanová. Jak bys zhodnotila dnešní zápas? Tak mě ten dnešní zápas docela mrzí. 3-0 je samozřejmě docela hezký výsledek, ale mrzí mě, že jsme nedali nějaký góly, protože těch šancí tam bylo relativně dost. Chodov podržela golmanka a bohužel. S čím jste do zápasu vstupovali? Tak my jsme chtěli trochu změnit tu naši taktiku, chtěli jsme hrát aktivně, myslím si, že se to povedlo, že jsme i ten Chorov možná trochu tím zaskočili, nevytvářel si tolik ty šance, ale jak říkám, bez gólu se bohužel hrát nedá. Mohli jsme vidět aktivní napadání, mělo to podle vás nějaký efekt? Já si myslím, že určitě nějaký balony jsme tam získali a i si myslím, že ten Chorov se nedostával do takových jakoby šancí u nás v obraně. U mikrofonu trenérka FBŠ Bohemians Tereza Blašková. Jak bys hodnotila dnešní zápas? Dneska se nám to líbilo, povedlo. Soupili jsme do toho zápasu aktivně, asi tím, že jsme neměli prostě co ztratit. Myslím si, že kdyby jsme takovýhle zápas odehráli na začátku té série, takže by se ta série vyvíjela jinak. Trošku jsme se v ní prostě hledali a bohužel jsme se našli až v tom posledním zápase, kde se to trošku zkombinovalo s tím, že jsme byli impotentní vepředu, takže bohužel jsme se neprosadili, ale s tím obrazem hry jsme byli spokojení. Dnes trochu netradičně nehráli v jedné formaci Adéla Bočanová a Hana Poláková. Co zatím stálo? Včera se nám nedařilo. Nedařilo se jak celému týmu, tak hodně té první lajně trošku jako se trápili. A my jsme samozřejmě neměli jako prostor vymyslet nic moc složitýho, trénovat nějaký jiný typ rozehrávky nebo takovýhle jako typ změny. A tudíž jsme museli změnit to, co změnit dnes z den na den. A to je prostě sestava. To, že to padlo zrovna na ně dvě, to je spíš jako typem hráček, který byli ve zbytku vždycky té lajny. My jsme to hledali tak, aby se to dobře nakombinovalo. Nebyl úplně primárně cíl jako rozdělit tuhle dvojici, takhle to nebylo. Jaké byly pokyny před třetí třetinou? Tak myslím si, že to není nic jako překvapivého. My jsme s holkám zopakovali, že prostě nemáme na co čekat, nemáme co ztratit, musíme do toho jít naplno. I za cenu toho, že by jsme v tom napadání prostě propadli a ten zápas skončil 10-0, tak je to prostě úplně stejný, jako když se prohraje 3-2, tudíž my jsme chtěli dát všechno do toho, aby se nám povedlo nějaký góly vstřelit. Bohužel to rozdělili nějaký přesilovky, oslabení, takže ten tlak nebyl takovej, jaký jsme si představovali, ale tak to prostě chodí. U mikrofonu nejlepší hráčka Florbal Chodov, Hana Ranochová. V první řadě gratuluji k postupu. Jak bys zhodnotila dnešní utkání a celou sérii? Díky. No, já si myslím, že jsme tu sérii docela kontrolovali, že vlastně ve všech třech zápasech ten dnešní nejde moc počítat, jsme měli opravdu navrch a šli jsme si pro to vítězství. Dnešní zápas skončil tím nejtěsnějším výsledkem. Bylo to tím, že Chodov hrál na jistotu, anebo jste cítili zlepšení Bohemky? Já si myslím, že Bohemka dneska hrála daleko líp než v těch ostatních zápasech, daleko víc běhali, i nějak protočili lajny a myslím si, že bylo vidět, že by aspoň jeden zápas chtěli ještě uhrát. U mikrofonu trenér Florbal Chodov, Lukáš Procházka. V první řadě gratuluji k postupu. Jak byste zhodnotil utkání a potažmo celou sérii? Dneska to je strašně těžké hodnocení pro mě, protože jsme přišli tak, jako že se nám nemůže nic stát. Nepřistoupili jsme k tomu dobře, k tomu zápasu a vůbec v průběhu jsme nedokázali reagovat. No, musím říct, že dnešní výkon byl jako velmi špatný a do obrany si nepamatuju, že bychom někdy zahráli takhle špatně. Ta nula vzadu je svým způsobem malý zázrak dneska, anebo vděčíme za ten dnešní bod prakticky jenom golmance, která nás neskutečně podržela. S čím jste do série vstupovali? Potvrdilo se to, co jste od série předpokládali? My jsme čekali těžký zápasy a musím, že jsme byli překvapení, jak, nechci říct snadno, ale s jakou dominancí jsme zvládli ty první dva domácí. To nás uklidnilo, celkově ta série pro nás byla pod kontrolou od začátku, což je překvapení. Myslel jsem si, že bude víc pasáží v těch zápasech, které se objevily dneska. No. Takže celkově za tu sérii jsem jako velmi spokojený, ale dnešní výkon nám to trošku kazí. Je něco, co si z této série odnesete i do semifinálové série? No, minimálně ten dnešek. To, že pokud k tomu nepřistoupíme 100%, tak prostě to bude bolet a takovýhle výkon by rozhodně v semifinále nestačil na ani vyrovnaný zápas, ať už s jakýmkoliv soupeřem.
Jak důležité bylo pro vývoj zápasu pětiminutové vyloučení Patricie Suchanové? Nakonec se ukázalo, že nebylo, ale mohlo být. No. Jako musím říct, že to je nedisciplinovanost, kterou bychom neměli dopustit. Ale zas na druhou stranu oslabení, to je možná jedno z mála pozitiv dnešního zápasu, jsme zvládali jakoby během celé té série, jsme zvládali dobře, takže nakonec se to ukázalo, že to zas tak důležitý moment nebyl.